I přes nepříznivé počasí se v prostorách kobylské střelnice sešlo několik desítek lidí, aby vzdali poctu 72 zavražděným vlastencům za odbojovou činnost. Mezi popravenými vlastenci byl i Josef Mašín, člen protinacistické odbojové skupiny Tři králové, za kterého zapálila svíčku jeho dcera Zdena Mašínová. Přesná stráží, pozor! Dnes jsme tady na pietním aktu nazvaném Plamen naděje, věnovaném padlým na kobylské střelnici obecně, ale hlavně před 81 lety 30. června 1942 došlo k největší popravě právě tady na kobylské střelnici. Zapálí se svíčky za popravené, vzpomeneme na hrdiny, kteří tady položili život v boji proti nacistickým okupantům. Pietní akt, který se uskutečnil za účasti příslušníků Čestné stráže armády České republiky, pořádal Spolek pro zachování odkazu českého odboje ve spolupráci se spolkem Mašínův statek, památník třích odbojů a městskou částí Praha 8. My v Praze 8 jsme známí tím, že na to klademe velký důraz, aby se nezapomnělo na oběti nacismu, ale i komunismu, takže u nás určitě vždy bude toto jedna z priorit. Kobylská střelnice se během nacistické okupace stala svědkem popravy více než 500 osob. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.